Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska budeme pokračovat s naší obézní loutkou. Je to tak. Ještě tady trošku doupravím záběr, abyste viděli na to, co se tady všechno děje. A pustíme se do toho. No, jak vidíte, dneska mám prostřeno pro dva. Ne, že by tady loutka pila, to ne. Ale únava je velká. Takže je možná potřeba udělat dvojnásobnou spruhu, aby to dneska za něco stálo. Každopádně děkuji vám za spoustu ohlasů pod minulým videem. Kritických, jo. Respektive, kritický tam byl tam jeden. A musím říct, že jsem si ho vzal k srdci. Protože tam psal o jednom takovém nešvaru, který se tady objevuje často. A to jsou sprostá slova. No. Takže zavazuji se, že dneska se pokusím ani jeden vulgarismus nevypustit ze svých úst. A pokud se tak náhodou stane, což se může se to stát, tak ho překryju nějakým strašně nepříjemným zvukem. Což bude pravděpodobně asi horší než ten vulgarismus sám, ale děti nebudou pohoršeny. A to je dobře. Jdeme na to. Tak já myslím, že takhle by to mohlo být dobré. Sice nevidíte můj obličej, ale to snad ničemu nebude vadit. Tak, asi začneme rekapitulací, respektive stavem, který je aktuální. Takže takhle vypadá naše toša. Jak vidíte, prsa, pupek docela fajn, hýždě taky pěkný. Tady možná by to sneslo nějaký hrb, je to přece jenom taková kapkovitá věc a možná, že i celkově nějaký náklon bychom mohli zvolit. Bude tady potřeba ještě spoustu úprav. No, myslím si, že kašírování vyšlo docela dobře. Každopádně jsem si říkal, že zkusíme ty nohy, které naštěstí se docela pěkně vracejí. Zkusíme ty nohy trošku vymodelovat modelínou. To je taková ideální modelovací hmota, už jenom proto, že to má v názvu slovo modelína, že jo? Tak, který máme? No tak pojď. To bude paráda. Modelína. Máme tady nejrůznější barvy, což vůbec nevadí, protože to bude schovaný někdy dole. A samozřejmě nemáme žádné rasové předsudky. Bereme všechny barvy. Ale když se do toho pustíme, já nevím, jestli jste to taky někdy dělali, ale když máte takhle víc těch barev, tak to takhle zatočíte. No a podívejte. No tak, jako, není to úplně největší paráda, ale mohlo by to být i horší. Je to jak nějaký drahokam skoro. No. Teď už to tam nějak napatlat. Jo. Stehínka. A zase, klasický problém. Nesmí se to dostat do těch kloubů. Takže pěkně nabalovat postupně obezitu. Tak. Panečku, to je stehínko. I tady je to důležitý. Mezisténní prostory nesmějí zůstat neoplácány. Tak a to samé teď uděláme i s tou druhou nohou. Pěkně vytučnit. A uděláme ji třeba růžovou. Přece jenom můžeme si to dovolit. Růžová je taky pěkná barva. Tak si říkám, že tohle je vlastně taková vhodná chvíle na to, abych vám sdělil i pár nějakých věcí ze života. Přeci jenom koukat se na to, jak si tady nějaký polodement
patlá matlá loutky. Nevím, no, koho to může zajímat. Ale určitě by vás zajímalo něco ze života toho polodementa. Tak třeba, víte, jak teď vyšel Fallout jako seriál? Všichni to hrozně cenějí. Já jsem to neviděl, i přesto, že mám k Falloutu velmi, ale opravdu velmi dobrý vztah. I tak mě to ale zasáhlo. Tyhle, to je barva. Bylo, ty vole, sprostý slovo? Nevím. No, jako zasáhlo mě to. Protože jsem si snad, no asi poprvé v životě koupil na Steamu hru. Já jsem totiž si to tak nějak zakazoval, protože na to nebyl čas. Jenže akční slevy, to dělá hrozně moc. Minimálně se mnou. Já, jak vidím v letáku slevu, už jdu na to. No a prostě Fallout, sleva, asi 75% nebo kolik, to jsem si říkal, hele, to bych byl blázen, kdybych si taky něco nekoupil. No tak jsem si koupil Fallout 1, 2, no pak tam byla 3, 4, no krása. Tak jsem si řekl, možná, že je čas si po letech něco zahrát. No, tak jakoby možná se může zdát, že ten čas jako tomu nazrál, ale zároveň čas na to není. Kdyby se taky teď tady najednou vzal, že jo. No nicméně jsem si to nainstaloval a nebudu vám lhát, jsem tím doslova pohlcen. Můj spánkový režim je taky docela pohlcen. A znáte to, jak se říká, čert sere na největší hromadu. Tak není to úplně přesně význam tohoto přísloví, ale já to tak nějak trošku cítím. Prostě hra, která se jmenuje Noita, taky byla ve velký slevě. A tak jsem si řekl, a co by ne, koupil jsem si i to, takže teď jsem vlastně v zajetí nočního hraní, vždycky tak jako na hodinku a půl, si něco z toho zahraju a pak ty rána vypadají dost bídně. Nicméně dneska jsem si řekl, nezahraju si nic a budu dělat tady tu loutku. Zatím to vypadá jako takový legrační rajtky, ale nebojte, bude to paráda. No a protože víme, že čas pracovat na různých věcech najednou, tady mám od minule, a není to lepidlo, je to jenom voda. Ona sice trošku změnila barvu, ale je to čistá voda. Nicméně já si do toho zase nasypu tady tohleto děsivě toxický lepidlo. Tak od voka. A nikdy nevím, kolik tam toho dát. Ale uvidíme, co se nám z toho stane za šlém. To byla docela nuda. Vidíte, jak tam plavou kosmonauti? Haha, takový žblabuňky to jsou, no. No ještě trochu přisypeme, to jsem možná přehnal. Uvidíme, když tak dolejeme vodu. Nebo vodku. Ať to má grády. A pojďme na lítka. No a na lítka by se mohla hodit modrá s odérem fialové a zelené. To bude pěkné. Tady musím trochu odebrat, protože chci, aby byla tlustá, ale zase ne tak moc. Přece jenom všeho moc škodí. Možná bude mít trochu problém se posadit, ale to tlustý lidi mají, že jo. Musí to být autentický. Trošku to přece jenom ještě tady promáčknem. Bude to takový pololech. Nemůžeme mít zase všechno. Ale jinak řekněte, to je modelace. Díváme se, co lepidlo zatím. No, řeknu vám. Z lepidla se nám stalo, no neteče. No je to takovej, jak to říct?
Rozhodně to není teklavý lepidlo. Ale možná to bude fungovat i tak. Ha, je to takový další experiment, jo? A přece jenom trochu přileju. Ježišmarja. Teď to zase bude hrozně moc. To je furt, hele. Vyvažuješ. Najednou tady máš strašně moc žblabuněk. No nevadí. No a teď asi chápete, že je potřeba tyhle ty cvalíky zase okašírovat, aby to získalo tu pevnost. Ono se to tím určitě zase nějak... Jejda. Ona nemá koleno. Hele, tady ještě budu muset přidat. Kašírování musí počkat. Přidáme tam nějakou češku. Tak. To by nás vyučující anatomie nepochválili. No, hned je to lepší. Úplně to získává jiný šmrnc. Ha! Na mě si jen tak nikdo nepřijde. Hlavně je důležitý nespěchat. Nespěchat, to já umím. Tak. No a když se pustíme do této části, je potřeba zase trošku zvlhčit. Přeci jenom letní teploty udeřily, nebezpečně sucho, nebezpečí požárů a proto zavlažování na prvním místě. To jedný tlustý nohy a i do ty druhý, do růžový. No jinak takhle to tady úplně nevypadá, když tvořím. Ono to je trošku jiný. Minimálně v tom, že si tady vždycky u toho pouštím nějakou pěknou muziku. To je normálně, zase tam je žblabinec. Ha! Musíme ještě dolejt. Takhle by to nešlo. A asi tady budu kašírovat, já nevím co, asi si taky nakašíru jedno stehno. Protože s tolika lepidlem nevím, co budu dělat. Asi to budu muset vypít. No. Takže klasika. Podprsenkový papír. A jdeme na to. Tohle nebude zas tak moc zajímavý, takže to hodně prostříhám. Tak. Plátek po plátku. Normálně jsem chtěl něco zarýmovat. A teda nic mě nenapadlo. Kromě teda věcí jako plátek po plátku od středy do pátku. No, to teda uznejte sami. Není žádná sláva. Vždycky je dobrý si takhle natrát takový drobnější věci, abyste to pak mohli tím štětcem jen tak hezky nabírat. To jsem se naučil, když jsem dělal restaurátora a takhle jsem pracoval se zlatýma plíškama, který jsem dával na Madonu Boží. Jsem ztratil štětec? A tady si, kamaráde. Pust! Pust! To prevít. Trošku se bojím, že mi tady během tvorby dojde baterka. Tak, víte co? Já vás teď vypnu a přihlásím se vám až u dalšího stehna. No, tak já myslím, že druhý stehno je docela v cajku. A řekl bych, že Eva Farná by byla spokojená. A teď ty lejtka. Patly matly. Teď je potřeba to vzít takzvaně po australsku. No, a vidím to tak, že náš externí zpravodaj se vám přihlásí zas, až bude další kousek končetiny hotov. Šmrdli, mrdli. Tak, pane Septime, hotovo.
A jdeme na 2. A bez prostých slov. A zatím se mi to daří. To koukáš, co? Jo, ty jsi vlastně koukal jenom pár vteřin. Takže vlastně nekoukáš. Škoda. Mohl si koukat. No, pošmrdláme. Hezky uprostřed. Tak já myslím, že nožičky máme. Ono, možná zlí jazykové by mohli říkat, že tohle je vlastně úplně zbytečný, protože to ve výsledku pak skryju pod nějakým oblečením, který krásně zakryje celulitidu, jako jsou třeba legíny nebo tak. Ale já prostě mám rád, když je to poctivý. A myslím si, že tyhle ty stejnka a lejtka poctivější už ani být nemůžou. Co vy na to? No, večer už se chýlí ke konci. No, možná, že se nechýlí úplně ke konci, ale už se dávno přechýlil. A nevím, jestli jste úplně příznivci přechylování. Nicméně, co se týče času, tak s tím stejně nic neuděláme. Takže pomalu už se teda blížíme k závěru. Přeci jenom ráno je blízko a vstávat se musí. Protože kdo nevstává, nepracuje. Kdo nepracuje, nejí. Kdo nejí, umře. To teda bylo moudro. A do druhé nohy. No, hned jsou ty nohy takový veselější. Tak se tady zkusíme trochu narovnat. Tak. Přátelé, je mi líto, jestli jste zklamáni tím, že už končíme a že jste čekali, že třeba kromě pořádných nohou uděláme i pořádný ruce nebo třeba pořádnou hlavu. Ale, jak jsem říkal, čas letí a aspoň vidíte, jak mě to všechno strašně dlouho trvá. No. Možná bych mohl třeba ještě do toho přinést nějaký slova o narkomafii nebo podobných tématech, který teď docela frčej, ale necháme si to na příště. A jako minule, napište mi, jestli tohle je ta správná cesta, kudy se vydat. Jestli chcete i příště vidět, jak tohleto pokračuje, případně, co bych během té tvorby vám ještě mohl sdělit, tak, abyste se cítili obohacený. Abyste neměli pocit, že jste tady se mnou promarnili svůj čas a nemuseli to po několika vteřinách vypínat. Což se řadě lidem stalo. A je mi to strašně líto. Ale blbý je, že oni se to nikdy nedozvědí, protože tyhle ty lidi se nikdy nedokoukají až na takovejhle konec. No a ty konce, ty jsou přece nejlepší. No, tak jsem jí tady takhle zavěsil. Musel jsem jí tady dát něco mezi nohy. Papírek. Přece jenom, aby se jí ty nohy k sobě neslepily. Což pokud máte tlustý stehna, tak určitě o tom taky něco víte. Tak se mějte dobře. Příště se možná uvidíme zase u něčeho velmi podobného a tlustého. Tak čus. A jako bonus tu pro vás mám rychlokurs modelíny. Chcete-li udělat nějakou pěknou postavičku, vemte modelínu, takhle ji splácejte dohromady a teď to chce udělat pusu. Pusa, to je taková prohlubeň. Tak, máme pusu, krásné rty. Tady se nám vlastně úplně přirozeně vytvarovaly červený rtíky a teď je potřeba udělat oko. Pink, máme tam oko. Chceme druhé oko? Ano, chceme oko. Pink, to je sice menší, ale krásný. Tak, trošku nám tady neladí to, že to je různý barvy, ale my si s tím poradíme. Samozřejmě potřebujeme rebelskou postavičku. A taky dáme tady na hlavu číro. Možná vám to přijde, že je to takový neukázněný. Ale počkejte, já to vylepším. Vylepším to tak, že tomu dám nádor ze strany. Tak, znáte to. Ráno vstanete a máte na tváři takovejhle hnus. No, kdo by to chtěl? Tak, já myslím, že docela pěkný. Teď by to chtělo ještě
tělo, tak, jednu nohu, druhou nohu, tak, a tohle rozdělíme jako ruce, no řekněte. No, já myslím, že ve školce by to uspělo. Ahoj, já jsem modelíňák.